Dodáváme spolehlivou energii 24 hodin, 7 dní v týdnu, tedy vždy, když ji potřebujete. Skupina 7 Energy, sponzor pořadu. V červnovém vydání magazínu Hasiči si vysvětlíme, jaký je rozdíl mezi požární hlídkou a preventivní požární hlídkou. Podíváme se na zahájení Polabské ligy v požárním útoku a nakonec oslavíme z Hasiči z Volče svátek svatého Floriána. Vy už jste určitě někdy slyšeli, že na nějaké akci, v nějaké budově, v nějaké firmě fungovala požární hlídka a nebo taky preventivní požární hlídka. Ty termíny jsou každý trošičku jiný a my si, Pavle, teď ty termíny vysvětlíme. Požární hlídka. Kdy se zřizuje, kde funguje? Takže požární hlídka se zřizuje, řekněme, pouze ve dvou případech. A to, jestliže se jedná o firmu, o právnickou osobu nebo podnikající fyzickou osobu, která by měla povinnost zřídit jednotku sboru dobrovolných hasičů pro daný podnik a na základě rozhodnutí hasičského záchranného sboru jí postačí požární hlídka. A stejnou alineou to je i u obce, pokud obec tam má povinnost zřídit jednotku, ale třeba z kapacitních důvodů, z hlediska počtu členů, není schopná, tak může jí být nařízeno, aby zřídila požární hlídku. Ty její členové mají nějaké povinnosti, prochází školeními? Tady je to daný, že vlastně velitel té hlídky má stejnou způsobilost jako velitel jednotky. Pokud tam je strojník, je tam technika, strojník opět stejnou způsobilost jako strojník v jednotce a členové opět stejnou způsobilost jako členové v jednotce, což je rozsah 40 hodin každý rok. No a pojďme teď k preventivně požárním hlídkám. Tak já bych možná řekl, že lidé si to zkracují, protože tady máme to jedno slovíčko, to preventivní navíc, takže preventivní požární hlídka se zřizují opět, řekněme, ve dvou takových případech. První je, že se zřizují na pracovištích, čili u právnických podnikajících fyzických osob, kde na těch pracovištích máme tři a více zaměstnanců a provozují se tam činnosti se zvýšeným nebo s vysokým požárním nebezpečím. No a tím druhým důležitým bodem jsou, když to hodně zjednoduším, tak akce. Přesně tak. Ten druhý způsob a vlastně povinnost je na organizátorovi dané akce a ty povinnosti vycházejí samozřejmě z minulého zákona, ale podrobnosti jsou rozepsány buď v nařízení krajů, které jsou vydávány pro dané území a existuje spoustu měst, které si vyřešili tuto problematiku svojí vlastní vyhláškou. Ale nemusí to být jenom venkovní akce, mohou to být i akce, které jsou vevnitř. Určitě. Klasické koncerty. Přesně tak. Takže záleží vždycky, jak se organizátor dané akce domluví s provozovatelem daného objektu, kdo bude které povinnosti zajišťovat. Protože u těch objektů, jak už jsem třeba zmínil, takovéto typu objektu, ta preventivní požární hlídka tam musí být i pro všechny akce, které souvisí, které se tam pořádají. Je nějaký nárok na počet lidí v té hlídce? Já už jsem tady dneska zmínil jedno čísilko a to je na pracovišti, kde pracuje tři a více zaměstnanců. A my více méně s tím číslem 3 pracujeme jako s minimálním počtem. Někdo musí zavolat na 150 a oznámit, že někde v daném případě se něco děje, komunikuje s dispečíkem. A to nevyřešíte za 5 vteřin. Takže ten člověk pak nemůže dělat jinou činnost. Co je strašně důležitý, je, protože většinou se bavíme o tom, že tam má velký počet lidí, tak ty lidi evakuovat z místa, kde by byli ohroženi tím požárem, který tam vznikl. Takže další minimálně jeden človíček se musí zabývat systémem té evakuace. No a ono někdy, když ten oheň se včas pozoruje, tak je dobrý ho uhasit, protože členové preventivní požární hlídky budou seznámeni určitě s hasebními prostředky, které se na místě nacházejí. Budou mít odbornou přípravu, protože budou vědět, jak je použít, správně použít, no takže ten třetí bude hasit. A teď už si řekl důležitou věc k tomu. Není to tak, že začne akce nebo je krátce před akcí a řekne se, tak Franta bude telefonovat, Vašek, ten bude řídit evakuaci a ty, Petře, budeš likvidovat požár. Nazdar. A jde se na to. Tak to není. My tady říkáme, že je potřeba, aby ta členové, ty preventivní požární hlídky měli odbornou přípravu.
To musí provádět osoba odborně způsobilá nebo požární technik v oblasti požární ochrany. Takže tam to máme jasný, způsobilost. Není to, že Pepíček jako organizátor řekne a jmenuje. Neznamená to, že členové preventivní požární hlídky jsou členové jednotky SDH obce třeba, což bývá poměrně často využíváno, ale jejich odbornost na toto není stanovena. Takže i oni se musí podrobit té odborné způsobilosti tomu vzdělání vlastně za účelem řešení těch situací, které by měli řešit jako členové preventivní požární hlídky. No a pokud ty akce už jsou a je akce třeba poměrně velká, tak je důležité samozřejmě nepodceňovat ta rizika, dobře se na to připravit a jakoby snažit se využít všechny možné prostředky, které mám v tu chvíli k dispozici na to, abych třeba dokázal řídit velký dav lidí. Koncert, tak určitě přestane hrát kapela, vypneme aparaturu, respektive nevypneme aparaturu, protože ji můžeme využít. Můžeme ji využít. Vypneme jenom tu hlasitou hudbu. Přesně tak, protože jinak by ta evakuace asi nebyla možná zařídit, protože bavíme se o velké množství lidí. Když si řekneme 300 lidí ve vnitřním shromažďovacím, venkovním shromažďovacím prostoru, no tak jeden človíček to asi by nezvládal, je potřeba tam někoho přidat. Pokud budeme dělat venkovní shromažďovací akce, a může to být typu sportovní akce, což nařízení třeba Královského kraje řeší od 900 lidí, tak opět 2-3 lidi to nezvládnou. Ty prostory budou třeba ohraničeny přenosnými zábranami, bude potřeba tam připravit ten prostor. No pak si dokážu představit, že těch členů preventivní požární hlídky, který bude řešit třeba evakuaci, bude 10 nebo víc. Tak já doufám, že po tom našem povídání už je vám jasný rozdíl mezi požární hlídkou a preventivně požární hlídkou. A samozřejmě pro nás, kteří potom jsou na nějaké akci, je důležité, aby jsme dbali na to a zkrátka poslouchali, pokud nám někdo říká, půjdete tam, uděláte tuhle věc, viděli někoho, kdo je třeba označený právě tou reflexní vestou, o které jsme mluvili, abyste poslouchali a všechno zkrátka dobře fungovalo. Chtěl bych vás přivítat na 13. ročníku Polabské ligy. První kolo je tradičně v Lžovicích, už jsme se tady dlouho neviděli, je to díky tomu bláznivému koronaviru, takže hlavně ať se nikomu nic nestane. Pro jistotu je tady ten závod pojištěný u hasičské pojišťovny, doufám, že to nebude využití. Takže sportu zdar! Gastroju! Řekl starosta pořádajícího sboru dobrovolných hasičů ve Lžovicích, Michal Doucha, a potom se už začaly připravovat první rozběhy. Letos se zahájení zúčastnili družstva žen z Plaňan, Záboří a domácích Lžovic. Muži dorazili sem do prostoru Maríny v Týmci nad Labem z Mančic, Plaňan, Záboří, Rasoch, Lipčan a samozřejmě z pořádajících Lžovic. Polabská liga se začala běhat před 13 roky. Poslední dva ročníky však byly kvůli koronaviru silně omezeny. V loňském roce se podařilo odběhnout pouze jeden závod a v roce 2020 se neběhalo vůbec. Doufejme, že letos už žádná omezení nebudou a podaří se dokončit všechny závody. Teď se však pojďte podívat, jak se borcům po této dlouhé nechtěné přestávce dařilo. Podařil se i krásný parakotoul. Určitě. A velká. Thank you.
Kometa! Závody jsou u konce a je potřeba tělu dodat ztracené kalorie. O to se tradičně stará personál hospůdky na Maríně. Cíplej dvě kuřata na ten tvůj oběd, ty vole. Dva kroceny a pět. Jak vám zloši kuchu? Koukal ses jo, Kamile? Kalorie jsou doplněny. Výsledky jsou spočítány a tak ještě vyplnit diplomy a můžeme ocenit vítěze. Tak nastal čas vyhodnocení. Když budeme vyhodnocovat, tak vám chci všem poděkovat za účast, že jsme se po dvou letech pořádně sešli, ale měli jste na to čas dva roky trénovat, až to vidět ta tvrdá příprava, že prostě lidi jsou právě trénovaný na makarní, jsou i tady borci, který prostě to frknou na poprvý. Takže v kategorii žen byly tři manšafty. A pak to máme nějaký šampionky, je to družstvo Splaňán. Nic novýho! Gratuluju. Dary. Děkujeme. Ale se říká, to nejlepší nakonec. A kdo ještě nemá diplomy, je to družstvo Vrbčan. Dobrá práce. Taky gratuluju. Chtěl jsi, Máši. Michale, chceš taky pusu? Na závěr dáme ještě slovo starostovi pořádajícího sboru Michalu Douchovi. No tak akorát proběhlo ukončení závodu, všichni dostali diplomy, takže všichni spokojení, byli jsme všichni živí, zdraví, jako výsledky byly nádherný, takovýhle časy jsem nečekal, teda atmosféra byla dobrá, dnešní jako den se podařil, sluníčko nám svítilo, klobásky byly dobrý, pivko tady na Marině je vždycky dobře, tady chodíme každý rok trénovat, takže už to tady máme sání natrénovaný zárně, takže savice nám jdou vždycky. Naši borci, chlapi nesklamali, naše ženy taky nesklamali, obsadili jsme dvě druhý místa. Ale my se na to zvyklí, my nemusíme být jako vždycky první, nám stačí být druhý, užij si krásného dne, závodit si. Tak jako na mnoha dalších místech konala se i zde v kostele svatého Petra a Pavla v Rohovládově Bělé mše svatá k příležitosti svátku patrona všech hasičů, svatého Floriána, která je zároveň poděkováním všem hasičům, kteří den co den nasazují své zdraví a životy za nás všechny. Na pozvání hasičů z Volče se sem sjeli i zástupci z okolních sborů. Mši celebroval páter Jiří Kvaš. Tomu mladí hasiči z Volče předali krásnou kytici, kterou zhotovil florista Petr Koláč. V průběhu bohoslužby zazněla i píseň Chraň nás svatý Floriáne, kterou přednesl varhaník Tomáš Měkota. Musel tvrdě nést pod hladinou řeky Emže stihlo tvrdý trest, tak posmrtným poselstvím. Po skončení mše se nám všechny zúčastněné sbory pochlubily svými prapory. Odvahu nám posílá, chraň nás svatý Floriáne, buď nám oporou, dokud plamen neustane před žárem, buď záporou. Dodáváme spolehlivou energii 24 hodin, 7 dní v týdnu, tedy vždy, když ji potřebujete. Skupina 7 Energy, sponzor pořadu.